si seš? Jo, no. Čupej, ale máš ta kurva. Já nechci mi někdy rozbít ty ruku, vole. Já jsem tak to. Dělej tak, no. To píše Peťa. No, měli se. Dělej. A podle mě rozbíjí se a jedni to vole. A tak Čeku to spačil. Čeku to spačil. A ty to ne, to spítek spodíš, to ti právě. Já jsem nemluvil, že něco zrobím. Dělej. No, za mě se rozbíjí. Ať ta žíle tam zůstane. Ať ta žíle tam zůstane, rozbíjí se. Krajně, krajně.